Tak, v pořádku, do čáry, už jsme kompletní, tak jedeme, slalomé. Tak slalom už máme brutej a rychle na překážky. To má Heničky natrénovaný, to bude rychlovka. Tak už jsou hadičová vedení, takže co nejrychleji už napojit péčku na hydrán do rozdělovače a natáhnout dva proudy. Miminko už nám taky leží, pozor, ať ho nevyklopíte. Ještě kousíče. Nastoupí do auta a strčíme zpátky. Stop!